širší rodina je teda ten můj syn a já jsem byla až překvapena, protože v tom věku, kdy jsme teda přijali nové dítě, tak prostě odmítal děti vůbec, nikdy nebudu mít děti, jo, to takový ty názory. A řeknu takový příběh. Odešla jsem na nákup, syn měl sekat zahradu a kluk byl taky na zahradě malý. Přišla jsem po 3 hodinách a zahrada neposekaná a oni si spolu hráli. Jo, takže myslím, že to přijetí bylo velmi dobré. Tak naše děti, přijaté děti vzali velmi dobře. Mají od začátku jako sestřičky, je berou jako mladší sourozence. I širší rodina je taky vzala velmi dobře, mají vlastně další babičky a dědečky. Naše děti vnímají v pohodě, jsou vlastně se berou jako sourozenci, zlobí jako sourozenci. Širší rodina je bere tak jako, že patří k nám, že je to součást naší rodiny a patří do naší rodiny. Jo, takže tam, a dokonce s námi nás podporujou. No úplně perfektně. Všichni se k němu chovají jako k našemu synovi. Nikdo s tím neměl jediný problém. A nikoho ani nenapadne nad ním přemýšlet nějak jinak. Když jsme ještě děti neměli a jenom jsme tak jako sdíleli ty svoje plány, jako, že bychom si vzali romské děti, tak jsme se většinou setkali s obavami a s takovým jako jako kdyby varováním, ale teďka v podstatě je všichni mají rádi a jsou z nich nadšení. Tak jelikož ta naše holka je v podstatě komunikativní, je srdečná, takže se do té rodiny dokázala dostat, ať už naše dcery, dokonce i moje matka jí dělá normální klasickou babičku, když se potkáme. Takže myslím, že se do rodiny dostala dostatečně a je členem naší rodiny.